Vy se koukáte, tak to já nebudu zdržovat, já přijdu až potom. Pojď dál, Ludmilo, pojď. Kde je tělo vaší sestry? Mluvte! Vojto, já když vám to neřeknu, tak neusnu. Tak to řekni a usneš. No ale kdyby Hondíček tak šel, nebo my, že bychom šli. Honzo, jdi si lepit. On to stejně nechtěl být. Hlavně nestřílet. Dokud vám neřeknu. Scházejí se tam. Na vlastní oči jsem je viděla. Jana Turkově? Jo, Jana. Je toho plný New York. V novinách vyšly fotky. Teda jestli se to Turkovi donese, tak ji zabije. Neřvi, idioté. Ten Kašpar taky nemá rozum. Dítě to máma o dítěte. A co Bradley? Kde je? Měl tu dávno být. Na Bradleyho nečekejte. O toho se postarám já. Jak dlouho to už spolu táhnou? Pán Bůh ví. Co to má společného s tou jeho chalupou? Dolary, šéfe. Jak nemáte dolary, jste namydlené. No právě. Já si myslím osobně, že inženýr se otíkavý strnadí do Prahy proto, aby mohl se ty jeho chalupě pelešit. A nebo chce jí dohodit některému tomu svýmu známému v Praze, který by tu byl jen na víkendy a přes týden by tam myši měli pré. No ta ženská je pod drogama. To se mi nezdá. Sám přece návrh, aby jsme ho do Prahy nepouštěli. Ale kalí vodu, Vojtěchu, kalí vodu. Mně je líto toho dítěte. Jestli se to provalí. Hlavně to nikde neříkej. Jako hrob, Vojtěchu, jako hrob. Zabili Bradleyho.